Hele, mám tady IPU, izopropyl alkohol, kterým si odmastím kus skla. Vyzkouším kameru přilepit přímo tady pod zrcátko. Před chvíli jsem to zkoušel a vypadá to, že by to mohlo být jako fajn. Zaprvé ta kamera vlastně nejde vidět, protože je schovaná přímo za tím zrcátkem, což je super, protože to jakoby nebrání ve výhledu, byť je to pěkně uprostřed. No a uvidím, buď mi to bude vyhovovat, nebude vyhovovat, tak by ji potom mohl případně někam přesunout. Je to v podstatě něco jako, když si lepíte na mobil folii, ono se tam přicucne a je přilepeno. No teď už jenom kameru přilepit na tu folii. Když je venku chladno, tak snažte se tu nálepku trošičku rozehřát. Já to teďka už nějakou minutku držím v dlaních, ať je ten lep prostě nahřátý, ať to tam pak lépe drží. Co si budem povídat, určitě by bylo příjemnější to lepit při pokojové teplotě aspoň těch 20 stupňů. Mám tady natopeno v autě, tak tady je celkem teplo. Tak. A teď krásně rovně se budu snažit. Tyjo, drží jak přibit. Připojím kabeláž, kterou si v tom dalším videu potom začistíme. Teď je to v podstatě pro vás na ukázku. Ten úhel záběru je vynikající, to je fakt paráda. Dám tam pěkně rožky okna, kousek kapoty, ještě klidně můžu kousek takhle. To je super. Stavím zpátky zrcátko. No a pod zrcátkem v konečné fázi vidím tak 2 cm té kamery. Z mého pohledu to vypadá takto. Koukneme se ještě, jak to vypadá zvenku teda, z předního okna. Mio, all about you.